Jsme rádi, že se vás tady aspoň zešlo tolik, kolik vás tady je. Já když jsem se blížila k Likou, tak jsem si říkala, tam budeme asi sami. Všetci sadia, kopu, horu, vyhrabujú. Ve velké bude se bude chvíli pršalo, ale v Likově už je jaro v plném proudu. Tak děkujeme vám, že jste tady a určitě budeme potřebovat vaši pomoc. Usmívajte se a mávajte na ní, protože děcka to hrozně dobíjá, tak jak nás dobíjá všichni to slunečko, tak ty děcka zase potřebují tu energii od vás. Dneska to nebude o tom, že si budeme ukazovat, jak se spěšení našeho Morena. Neuvidíte žádné oslavy hodů ani dalších výročních obyčajů. Dneska to bude o tom najobyčajnějším, co ty lidé celý den dělali, ale čím se bavili, o práci. A hned z začátku s tím začne první súbor Lhoťáčů. Vede ho Štěpánka Minksová a protože to jsou i maličké děcka, tak se baví a pracují tím, že musí vyšší popohnat, nebo aj zajíců po té důce pohledat a zeptat se jich, z kam vůbec jsou, z které jsou dědiny. Protože tým, jak Horňánsko má 9 dědin, tak přece vím, že v každé dědině se mluví trošku jináč. A aby to věděli ty děcka, ty malí zajíce, tak na to vidíte, jak se jich budou ptat. Potom se vám představím druhý súbor, bude to Lučánek, vede ho Martin Hrbáč mladší a Vladislav Strčil. A ty vám zase i předvedu, že děcka v zimě, když se nemohli hrát venku porád, tak museli chodit i po koledě. Zabavili se, něco vykoledovali, něco dom donesli, tak ty vám zase přiblíží trošičku něco z té zimy. A závěr tohoto bloku bude patřit cymbalové muzice základní umělecké školy z Velkej, bude to tam mladší muzika, vedu Martin Sovák, primovat bude Šimon Kománek a Vladimír Eliáš. Příjemnou zábavu a ať nelutujete toho, že opravdu nevyhrabujete nebo nekopete venku.